Vítám vás dnes v našich krásných lázních Slatinice na první takové větší akci, kterou je otevření lázeňské sezóny 2016. Těžit v Jáchymově Stříbro a že o 20 let později se narodil Tycho Brahe. Ale především v roce 1526 vznikly lázně Slatinice, které jsou v podstatě nejstaršími lázněmi na Moravě a jedními z starších lázní v České republice. Dámy a pánové, přátelé, v této chvíli nešetřete ovacemi, potleskem a jásotem, protože jsme navezli vzácné hosty z panství z Čech pod Kosířem, hraběnka Gabriela, Požehnaný sváteční den vám všem přeji. No tak teď, přátelé, choď hraběnky, hrabě Silvare Tarouka, František Josef II. Pojďte nám srdečně vítáni, moji milí, věrní, oddaní, poddaní. Je mi radostí z titulu svého hraběcího vám dnes představit i naši skvostnou ekvipáž, vedenou mistrem Obrem, který nyní předá, co jesti hodno a patří zákonu této ekvipáže. Projeli jsme 16 obcí, najeli jsme 60 kilometrů. Přátelé, půlhodinové zpoždění v tomto čase a přitom, že se vám zaplať pámu zatím nic nestalo, je perfektní. Nicméně tento věneček a dopisy předáváme zástupcům této obce, což je starosta této obce, pan Mikvek. Pane starosto, tento věneček darovala a upletla rodina Marciánů z Kostelce na Hané, zahradnictví. Umístěte ho, a mu požehne, umístíte ho na kříž, boží muku, kostelíček prostě tam, kde chodí lidi, děti ze škole či do školy, aby každý viděl za týden, za měsíc, co se zde dneska dělo. Tak jsme přišli a jaro. Dámy a pánové, vážení hosté, jsme na půdě vzácného místa lázní Slatinic. Z této pozice bych tedy pozdravil paní ředitelku a také zástupce lázní, paní Kostelníkovou a paní Opletala. Přátelé, jako každý rok, náš slib je ten, naše cesty vedou zpátky domů přes lázně Slatinice, přes obec Slatinice. To je krásné. V tomto dni se také po celé naší zemi otvírají hrady, zámky a muzea. Také se slaví Velikonoce, sobota, neděle i pondělí. Přátelé, dámy a pánové, ale v této chvíli bych také předal slovo panu Havrlantovi, mistru kočímu, aby vás pozdravil z oder, ze kterých přijel ze 4 koních kinských. Pěkné pozdravení, upřímné. Krátké a výstižné. Přátelé, a vedle sedí mladý muž. Dnes jeho první jízda křest. Je to mladý podkoní pod jménem Jan Obr. Přátelé, hudbo hrej, hola hej. A budeme testit.
tyto lázně, na tuto obec, na dobré lidi. Dneska má pan hrabě jednu pozoruhodnou věc. Totiž zjistil, že v tomto kraji se mluví různými řečmi, mezi kterými patří také hanáčtina. Pravda, německy se tady mluví minimálně. A tak, přátelé, veďte své děti k tomu, aby doma mluvili hanácky, aby se nestyděli, protože to je tradice. Odkud pocházíme, naši předkové, tak by to mělo zůstat. Takže, pane starosto, na zdraví. Nenápadný hřeb, řekl bych, tohoto večera. Nostalgie přichází. Zájezdní hostince ožívají. Rytíři bodají své šavle a chtějí jídlo a pití. My však nechceme jídlo a pití, my chceme kolomazné. Pánovi to hrklo, pane, po vás nic. Přátelé, to kolomazné si vyberu od pana starosty. Vy ale nevíte, co to je. To ví on a já. Pane starosto, tak to kolomazné. Tak přátelé, tak to bývalo v dávných dobách, tak je to teď. A pokud se udrží tradice a tyto děti vyrostou a budou dělat to, co děláme my, bude to i dál. Já bych popřál těmto lázním, paní ředitelce a majiteli panu Vybíralovi a jeho choti, což jsou úžasní lidé, hodně pevní jeho zdraví a božího požehnání. A poslední skladba pro ně. Čerešničky, čerešničky, čerešně, vy jste sami rozsypali na cestě. Čerešničky, čerešničky, čerešně, vy jste sami rozsypali na cestě. Aha.